si, panenky, silnici, silnici, silnici. Pec nám spadla, pec nám spadl. Utíkej to, co utíkej, utíkej, koníče, kočo, kočo, kolomínský, za čtyři lidský, kolo se nám pováno. Šla na Ninka do zelí, do zelí, do zelí, drží, drží, jen co leje, tam koníčku pojedeme, pojedeme na Luka, až Lukačka zakuká. A je odstartováno, Křešice útočí. Koš 7,8. Ale pozor. Hora ze stroje 13,98. Hora na rozdělovači 17,01. Proudaři jsou na čáře. Stříkají do terče a máme hotovo. A máme.